Takže zdar lidi, vítám vás u nového Let's Play na Mouťák a bude to mít víc dílu a bude se to jmenovat asi Skyblockers Play mu MP a my můžeme jít hrát. Yes! Takže jdeme hrát. Fakt, logi, jo, a mám God VIP, kdyby něco, takže můžu GN1 a jmenuji se na tomto serveru Gladiator Rada.cz, ale normálně se jmenuji na všech serverech Rada425, takže jestli chcete mě najít, tak já vám pak napíšu IP do popisku videa. Ale napíšu to až úplně do posledního videa, ten IPinu, abyste se nechali překvapit. A hlavně, abyste dokoukali moji sérii. Toto video bude mít tak, dalo by se říct, 10 minut, všechny, a omluvte mě fakt za ty lagy, protože já, mě si to strašně laguje, když hraju s tím. Takže tady si takhle normálně vykopáme, víte co, já to střihnu a až to dodělám, tak zase budu hrát. Tak, jsem tu opět s vámi a už to máme dostavěné, takže bychom mohli udělat asi si myslím, že bychom mohli udělat něco s tím, takže já vám řeknu, tady to je mobka. Díváme, bude hodně lajků. Jinak jsem tu sám, takže kdo by chtěl hrát tento server se mnou a chtěl by být se mnou na mém skyblocku, tak klidně může. Klidně ať napíše jenom do chatu, já si to s tím a začínám se na gladiátor, nebo můžu tam se teda 4-5 a to poznám, aby to bylo líp. Takže tady to diamantové bude pro VIP a tady to zlaté bude pro normální hráče. Chtěl jsem udělat, že to bude pro Gold VIP, normál, taky jinak, pro Iron taky a pro Super taky, jenže neměl jsem na to čas, protože už jsem musel od kompu. Takže já to udělám takhle, jo. Tady napíšu. Mami, hráči, bez. Tak to je nic dělám. Ježiši lidi, já to dělám celý blbě, nebudu říkat co. Takže napíšeme sem normální hráči, uděláme to akorát barevně, aby to bylo hezký. Dáme to jedničku, protože to je hezká, barevně mi se strašně líbí. Tak normálně dáme. Ach jo. Jako já hraju v Minecraft už třeba, no, jako hraju horu, ale z natáčení jsem začal dneska, takže jo, chci si, když to neumím. Normál. Nebo napíšu normální. Normální. Hráči. Ježiš, já jsem. Jo. Takže to bychom měli. Normální hráči. Tudy. Takže a teďka dáme VIP hráči. Hráči. To už to píšu rychle, protože nemá takové lagy. Dneska, takže trošku málo. Všechny. VIP hráči tudy. To bychom měli.
Já vám ukážu spawn. A tady to. A já mám, jestli chcete ukázat moje warp, moje VIP, které mám, tak já vám ho ukážu. Já mám VIP, jo, gold. Tady za pajsku by stálo. A mám výhody. Můžu warp, get gold VIP, gold, gem, the mob, sunfire, annoy, to musím ještě vyzkoušet, nevím, co to je, ender chest, TP hráč, spawner, nickname, a můžu psát barevně ročitu a můžu vytvořit barevné cedulky. Dostanu 50 000 dní, že už jsem něco mám utratil, takže mám už jenom 68 632 peněz a pro tento díl to asi bude vše, si myslím. Takže já se s váma loučím a na viděnou při dalším díle. Čau.